Něco, Vysok. Něco hustýho. Čau, tě bike carry. Jsme v koutoch. A dostávat se tak usadu, že normálně. A co ruka, kámo? Jedna ruka. Dva prsty minus, funguje iba jeden. Pohoda. Vymýšlá si. Vymýšlám si. První jízdeme, musím to trošku očekovat. Do prdele. Nějaký divný to mám takové zase. Brap. Ale já si dám odstup. Šepána. Nadechni. Zas žereš? Jo. To není normální. Dík za vodu. To je moje voda. Neteče, brachu. Jak to funguje? To je moc hokejový, já to nejsem zvyklý. Wow, ten už si tady dává rokáč. Rokáček! Jdem rapid, už mám sílu, chápeš? Už jsem se najedl. Chodit si sadnu. Hej, Joši, který je můj bike? Hej. Já taky ne, já jsem tu poprvé. Gurtis. Yeah. Zjede dál, vole. Ježi, čo? To jsem ale vyletěl ven. Oh shit. Já jsem na těch boulích vycvakl. Kam? Já jsem tady malé vyletěl z té klopky. Dobrý gas.
Ach jo. Dudley! Ty jeden! Myslím, že mám defo. Rimone. Moc nevím. Co? Dobré. Metal. Kámo, ten poslední les. Fakt úplně. Někde fakt držím a pak trochu si povolím a úplně. Ten poslední les, to tak ničí ruky. Já jsem teďka ještě tam, já jsem to jezdil celou dobu předtím úplně na hovno. Až teď jsem našel trošku kamajet, ale
Tam musíš mít power, jinak to je úplně. Co na co? Sedm. Ondra Kolečík cíli. 4:17 je čas Ondry Kolečíka. Třetí nejrychlejší čas. Řadí se za dvojici Slováků. Kohut, Rojček, Kolečík. Nejrychlejším zatím zůstává stále Kohut.
semičko za 5. Denis za 1. Denis. Rastio 2. Adam 4 nebo 3, nevím.
se zpraví chuť, Ondra Kolečík, raz, dva, tři, čtyři, pátý nejrychlejší závodník dopolední kvalifikace, aktuálně čas 4:14, to by mělo stačit na vedoucí příčku. Mělo by to stačit, nevíme čas předchozího jezdce, ale mělo by to stačit, 4:14 je fantastický čas. On co může, křičí tady na něho všichni, kdo mají hlasivky, Dennis Kohout, cíli, 4:06 musí pokořit, to je nejrychlejší čas, Rasti Varánka, 4:07. Je, potlesk pro něj, vítěz dnešního závodu, Dennis Kohout obsadil druhou nebo třetí příčku. A Hannes Lehmann má totiž taky čas. Čau te ľudia. Já jsem vyhrál a Rastio taky zmáčkl a hovno. Co? Pocity, Rastio. Čistá fantazia. Dobrý pocity, víš co? Vabank. Gratuluju. Čau. Čau. Co mi chce? Do blogu Kolesovi. Co mám říct? Oči, palba. Dneska byla palba. Jezdíte na těch kolách, p***o, ty telefony, vole. Nečumte tady furt na YouTube, p***o. Přesně. Os.